Je 21. prosince. Chápe to tady někdo? Jako za chvilku jsou Vánoce. Máme doma šílenou tmu, protože venku je hnusně a prší. A já mám dnes v plánu, samozřejmě jako každý ráno udělat si kafe, trošku to uklidit, ale hlavně vyprat. Vyprat asi 4 pračky, protože přes svat já nedělám nic. Nevím, jak to máte vy, ale prostě já si opravdu chci užít čas s dětma, takže já se s ní budu hrát, budeme se koukat na pohádky a prostě si to užijem. Až do 26., kdy chceme s manželem vymalovat předsíň a dělat různý tady ty nějaký věci, takže využijem volna naší rodiny, aby pohlídali děti a my budeme makat na baráku, protože jakmile začne být jaro a bude hezky, tak nás to bude víc jakoby lákat ven a dělat něco na té zahradě, takže ať je hotovej hlavně vnitř. Pak budu mít i klidnější jako svědomí, že máme všechno hotový tady, takže se může dělat veškerá energie, se může vkládat do vnějšku. Je venku fakt hnusně a strašně moc prší. Takhle momentálně vypadá naše terasa a už se moc těším, až to bude uklizené a až si budeme moc ven jít sednout. Jo, těším se na ty rána, až si dám kafe, kávičku prostě. Tady u stolečku Tomíkovi už bude rok a půl, takže ho můžu dát vedle na pískoviště u toho, když budu pít to kafe a já budu jenom sedět, koukat a Tomík si bude hrát a všichni budeme spokojení. Kromě Nelinky, která bude chudák ve škole, protože školu nesnáší. Tomíček vypadá takto, ještě jsem ho ani nestihla oblíknout, převlíknout, přebalit. Je, má plenku ještě z noci, ale jdu se na něj vrhnout. Pozdrav do videa, pozdrav. Dobře. Je trošku po tátovi, občas je mimo, jo, po ránu, takže nechám mu ještě radši 5 minut a pak ho teprve vemu a přebalím a převlíknu. Proč máš každou ponožku jinou? To by mě jako zajímalo. To je asi tvýho táty. Asi tatínek oblíkal. Tady je šílená tma, ono to jako asi v tom videu úplně nejde vidět, ale je tady šílená tma. Šílený bordel. Takže jdu to uklidit. O želvičku je postaráno. Jo, zase jenky Pepinka. Ty bys chtěl 2 miminky, mami, miminky, maminky, babičky. Ahoj, pupíčku. Miminko naše, zlatěnky, jak kouká, koťátko naše. Koťátko. Říká člověk koťátko. Vůbec se mi nic nechce, věřili byste? Kdyby se mi chtělo, jak se mi nechce, tak by to bylo lepší. Snídaně si dám vánočku, koupila jsem si včera vánočku v obchodě. Máte rádi vánočku s máslem? Nebo s marmeládou? Nebo prostě jenom takhle suchou vánočku a namáčecí třeba do kaka, nebo do kafe, nebo do kara? Ale přiberu asi hodně, jako. No, z vánočky se hodně prý přibírá. Ježíš, tam je fakt hnusně. Existuje lepší snídaně než tohle z toho. Já už jsem nevydržela, musela jsem si ukousnout. Kafe, vánočka, malej, taky papal. Ten měl prybiňáčka, teď kouká na Tolku a maminka toho využije a jde si na vánočku. Venku šíleně prší a já... Teďka mi volal manžel, že potřebuje něco zařídit, takže přijel děda hlídat. Ježiši, to fouká jako blázen. Takže jedeme spolu, protože my děláme všechno spolu. Nevím, jestli jste mě slyšeli, ale jedu pro manžela, protože je teďka bez auta a všechno spolu. Jdeme zařídit něco společně. Oh, teď jsem byla moc blízko asi, že jo, se omlouvám. Oh, bolí mě záda, pořádně bolí záda. Tak, Andrejka mě teď vyzvedla v práci. Okay. A jdeme na úřad něco vyřídit a potom... Tom, budu muset ještě jít do práce. Ještě blíž pojď tou kamerou, když mám všude jebáky, ty vole. Nech to. Au, můj krk. To hrozně mě bolí pořád ten krk, já úplně chcípám. Takže dneska přijde terapeut, fyzioterapeut a přijde i za Nelinkou, protože jí bolí záda, proto jak včera nešla na ty koně, on byl do 8 zasekaný, takže přijde prý dneska. No a já poslouchám teďka Simu, manžel to musí přetrpět. A co posloucháte vy v autě, když jedete? Posloucháte rádio nebo si pouštíte svoje vlastní písničky, popřípadě co posloucháte? Jinak zdravím Simu, poslouchám tě, ahoj. Mně Simo taky nevadíš, já tě taky rád poslouchám. Ne, teď fakt jako. Jo, to je pravda, má rád. Mám v playlistu. Jo, jakože nemá rád Simu, jakože by se bavil, jo, jdu si pustit Simu. Ale prostě jako jo, poslechne si je, poslechne a nemá nějaký kece. Hustý, hustý, ještě poslouchají chlapy, hele. Museli jsme se na cestu posilnit, takže předpokládám, že ten velký párek v rohlíku je tvůj, lásko, a ten druhý je můj, já už ti v tom máčím vlasy, ale nevadí. Mám kafe, latéčko, protože jsem vůbec nespala. A Kolu, to si zabil, lásko, to si zabil, Kolu. Hodně, kde máte nejradši párky? Kde máte nejradši párky, protože je to dost kontroverzní téma. Někdo má na Molce, někdo na Šelce a někdo na benzíně, tak já na benzíně. A kafe? No, mě to je jedno. Upřímně, hlavně, že je to kafe.
byla jsem ve škole, dobrý, jo? Jo. Musela jsi přinést tělocvik, veď? Abych tě ho vyprala. Jak bylo ve škole? A víš, kam jdeš teď? Němčinu. Výborně. Jako správní milovnici Vánoc jdeme kupovat stromeček na poslední chvíli, kdy jich je hrozně málo, a tak doufám, že jich tady bude dost. Na tam. No, tak určitě dobrý. Hele, jo, jdeme. Nalinka vybere nějaký pořádný. Jo, rozhodli jsme se koupit stromek, ale mají zavřeno a nikdo tady není. Líbí na lí tenhle? Ano. Ty jo, ale ten je. Podívej, ty krásu, ten je ale moc velký, ne? Já si myslím, že úplně v klidu, lásko. Malý, je to dobrý, že to není asi do toho Ačka. Jo. Přesně jak jste vybrali to místo, že to má být vlastně u toho okna, u toho Elka, u toho francouzského okna, tak aspoň se bude dát chodit jako je procházet, protože vy jste vybrali mi to místo, vy jste mi psali do komentářů, že on ten stromeček tam dám. Takže já dávám na vaše rady. Pane, co jste nám stromem udělal? My jsme chtěli tlustýho, nějak zhubl. Pojď, ať nezmoknem, do auta počkáme, jo? Naschledanou. Prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme na Luka. Jinak, tady v Chebu je tady nejlepší zmrzlina. Vždycky přes léto otevřená. Viď, Nelly, že tady nejlepší zmrzlina. Tak švihej do auta. Šup, zima. Teďka jsme odvezli strom domů a jdeme nakoupit ještě nějaký dárky dětem, který přijdou na večeři 25. To jsou vlastně moje neteře. Neteř a synovec, takže jdeme koupit něco do Pepka. Takže jdeme se na to podívat kameru a tam asi brát nebudem nám v klidu, protože třeba ty děti uvidí. Takže ty dárky asi bych neukazovala. Tak jdeme. Ty vole, jsem se napít na mé mě, tak... Tak to je pěkně hnusný. Jablko, mrkev, balina, fuj, ale mám žízeň, nemohla jsem to vydržet. No, koupili jsme si jídlo, dítka. Ukážeme. A potkala jsem tam faninky, fanoušky, takže to mě moc těší, že se ke mně takhle krásně hlásíte. Já si s vámi ráda pokecám, ale teďka nebyl čas, protože máme hlad. Takže máme tady krásné nudle. A co ty jsi dal? Smaženou rejši. Jdu se najíst, půjdeme pro Nelinku na němčinu a domů. Hele, kdy už mi uděláš ten guláš? No dneska, promiň, ale tak ty jsi mi volal, že prostě chceš něco zařizovat, no. Tak to je prostě potom těžký, že jo? Jaký to je? Dobré. No, jo. Ty jsi pomodlila. Modlím se k vám, vážení posluchači. Miluju vás, protože mě sledujete a já jsem šťastná za to, že vás mám, protože bez vás by mi bylo smutno. Jsem ráda, že se koukáte na každý vlog. A protože je tato smutná chvilka a modlící se to a manželovi upadává ruka s kamerou, tak to urychlím. Dej tam odběr, nezapomeň na to. Na zdraví. Už mě přestat čikanovat. Teď vám představím, jak se ráno starám o svoji želvu. Tak, nejdřív se rozsvítím tady ve střeši. Já vždycky namokřem vodu. Dám jí vždycky jídlo. A když nemá vodu, tak ji vždycky naleju. A když je večer, tak ji zase namokřím a normálně ji zhasnu. Ty jo, dobrý. Koupili jsme strom sice, ale zatím necháváme na terase, protože jsem dosti unavená. Půjdu se umejt, protože přijde pan fyzioterapeut. Podívala se mi na záda i Nelince, že bych to nechala na zítra, táto, co ty na to? Ježiš, já jsem taká o... Konec jsem se rozhodla, že udělám ještě guláš, ještě než přijde fyzioterapeut, sice už nic moc se nemůžu hejbat a musím jít do té vany, ale zatím tady opražím cibulku hezky, pořádně rozčerná. Důležitý u guláše je dodržet poměr vlastně, kolik máte kilo masa, tak tolik cibule. Toho věc je nádherný, takže... A ne vždycky tam dávat hodně vody, vždycky já to jenom podleju vodou potom maso, takže tak. Tady to beru jakoby na koření, papriku, guláš grilovací a kmín na tady. Už to maso vypadá krásně. Je to nádherný masíčko. To by byl i dobrý steak z toho, víš? Jinak dělám to vlastně na husem sádle, protože jsem dělala svatomartinskou husu. A já ji peču tak, že ji dělám na roštu, aby se mi co nejvíc vypekl vlastně tuk a potom ten tuk takhle slejvám do sklenic. A zbyly nám takhle krásně dvě celé sklenice
jako husího sádla, takže všechno vlastně dělám na husím sádle a to úplně to má jinou chuť, že veď lásko, že úplně vám to tam dodá úplně tu Hloubku. Silnou, no, ale úplně normálně něco jiného než na olej. Tak taky vlastně dělám na sádle teďka, že jo, tu cibulku. Tak tam vlastně přidám jenom maso, podleju to vodou a nechám to dusit prostě do měkká 2-3 hoďky. Podle toho, jaký máte maso, jestli vlastně bude měkký nebo tvrdý. A tak, a já mezi tím, co to bude dusit, se půjdu do vany naložit na chviličku. Já vím, že mokrý teplo na záda není dobrý, ale potřebuji se umýt. Takže tak. Oh, já se na to hrozně těším. Těšíš se už, jo? Mega. To pak to děláte, děťátka moje? Jak to mám tabulka? Takhle se gra tě krásně krmí, jo. A, nebo spíš krmíš sebe, koukám. Tomiho. Tak šup. Do pusinky, hám, Tomi. Tomíku. Takovou pomocnici mám šikovnou. Gulášek už se hezky podlil. Necháme chvilku podusit. A já jdu do vany. Konečně dorazila moje první pomoc. Nelenko, co na to říkáš? Dobrý. Dobrý? Ono neví. Ježíš se ještě pomůže od bolesti zad, nebo se zjistí příčina. Přišel k nám právě náš fyzioterapeut, který je velmi hodný a ochotný a pomůže nás vždycky postavit na nohy i v těchto situacích, jako je sedma večerní. Kdybys řekla, jak jsem publikoval. Kdybyste hledali fyzioterapeuta od 8 večera. Není problém. Ne, jako je hodnej, že vůbec dorazil. Jsem tady zase na tomto látku. Takže Nelenka bude dobrá, jo? Jo, bude dobrá. Je to zatím jenom funkční problém, není tam nic na struktuře. Je to, když si zacvičí, ať je to symetrický, a bude dobrá. Jenom jednou začala vždycky zkontrolovat ty zádička. Jo, něco nacvičíme a bude to dobrý, doufám. A já děkuju za to, za odbornou ruku a jeme lépe. Vidíte, fyzioterapie je skvělá. Je to fajn, máš tady reklamu. Kdybych měl ty lidi aspoň kam dávat, nikam nedávu časově. Děkujeme moc. Ahoj, čau, čau. Pa, pa, pa. Krásný Vánoce. Jo, taky. Taky, taky. A ať vás nikdo moc nesejří. No. A jí opatrně, venku je docela. Jo, no. Pa, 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 pa. Čau, čau, čau. Ty jo. Tak skvělý, ale vypadá, že Nelenka je nějak trošku nemocná. Nelenko, zlatičko. Hele, 36,7. Jo. Asi je unavená. 37. Každopádně děkuji, že jste dokoukali až sem. Jste úplně skvělý zlatí a já vás strašně moc zbožňuju a miluju ty vaše zprávy a komentáře, které mi píšete, protože jsou úplně skvělý, protože vy jste skvělí a budu vám to opakovat vždycky a pořád a napořád. A pokud nechcete, aby vám unikly další vlogy, nezapomeňte dát odběr, like na tohle video, budu moc ráda, napište ten komentář nějaký, abych se přečetla, protože vždycky před spaním a řeknu nějaký malý tajemství. Já ty komentáře čtu všechny. Nestačím na všechny odpovídat, ale snažím se na všechny odpovědět, ale jenom abyste to věděli, jen tak mezi námi. Ale vy už jste se určitě všimli, že odpovídám. Tak jo, mějte se krásně a vidíme se zítra. Už mám dost, chci si jít lehnout. Pa, pa.